nakopaný, víš? Za ty léta, víš? Za ty léta. Já jsem byl u něj hodně. Oh,
toho jsem byl bez toho nařadu, že tě držíme si. Pojďte piloři. Zase málo, kurva, to už bych se z toho protrhl. Dvakrát úplně stejně na hlavě. Já taky. Tam dám. Jako tam jako pro lojo. 24. Právě, že jsem tam nenapsal sestavu, kde tam čárky půjdu, jo? Normál, máme, jo? No, čárky. Jo, a to byl učák 20. Oba dva sedy tam napsal, kdo to projekt. Ale to nepocente, jo? Třeba vyneš něco. Něco, co tréninku, čeho je... Něco zkusí dělat, až mám nástup. Já to mám nástupovaný, jo? To bylo... Hezky.
Dobře, to je dobře.
tak láskává vůčky. No, vůčky jsi pak hodná hrát, tyvo, jako... To je žiloběžná. Hledá posouzat. Má pravdu. Má pravdu přesně. No jde jenom přijazdu, jenom to žeru, tak já nevím. My to jinak neumíme, když to přijazdu. Kde jsi já? Dobrý, neboj, neboj. Hezky. Promiň, promiň. Srandy užijem z kopečního. Thank you.
do pínky a stejně to nemá. 6-5. Co si nahrát? Roma, nemusíš? 9-9. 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 9-9